zpívá, noc sahá na kriku, k Betlému pospíchají kroky dvou kouzní. Chudí a oprášení, klesají únavou, hledají občerstvení a střechu nad hlavou. Jak se asi kráčí tam těm dvěma, míří z Nazareta na jich, do Betléma. Ano, je to tesař Josef s Marií, malíři ho zobrazují z lilí. Hledají teď místo na přespání, tuhle dobu se jim těžko shání. Venku už je tma, ba skoro noc, musíme jim spěchat na pomoc. Marie, už tam brzy budeme. Najdeme si místečko a tam si odpočineš. Josefe, tam vzdáli ty bílé domečky, to je Betlém. Ano, je to skutečně Betlém. Cesta byla dlouhá, ale Bůh nám stále pomáhá. Marie, zeptáme se zde hostinci na nocleh. Souhlasíš? Ano, Josefe. Tak přece jsem dobře viděla, hostinec u dobrého anděla. Jistě nám zde někdo otevře, zaklepat jim zkusím na dveře. Kdo je? Žádné místo nemáme. My jen malý kousek hledáme. Ani my kde už nemáme spát. Jděte pryč, zde nemůžete stát. Je zde ještě jiná hospoda? Ano, 33 pod námi, no to však těžko dá, Betlém je jí všechno přeplněno. Půjdem, Bůh se postará, má ženo. Král Kašpar, já se jmenuji, dálné Perzii panuji. Mé čestné na česky znamená, že se o poklad starat mám. Král Melichar mu kadidlo dal, jako Bohu mu postup dal. Melichar jsem zase já, Sýrie je to má. Mé jméno Aramitu je, jen vypálá moje střeče. Král Balthazar mír hugenoval, smrt a pohřeb oznamoval. Já jsem Balthazar z východu a za tou barvu nemohu. Slunce je toho příčina, že má tvář je opálená. Mé jméno babylonsky zní, Bůh ať krále ochrání. I my se ti kladíme, Ježíšku náš malý, zrození tvé slavíme, neseme ti dary. Vítej nám, díky, světa všem končinám, zešlo světlo z pásy. Zlato jako mudrci, tobě králi dáme, vše co máme na srdci též ti odevzdáme. Vítej nám, kadidlo ti pálíme, k poctě tě tvojí. Králi, srdce tvé ti věnujem, celý svět tě chválí, vítej nám. Mírku tobě neseme, odpust naše viny, nechci naše špatnosti, přijmi lásky činy, vítej nám. Teď vám tu napíšem svaté tři krále, by s vámi zůstali, my půjdem dále.